tří sestřih a bude to sestřih, jak Martin nadává, když jedeme v autě, jak je zprostý. Provádí ty holky, co tam provádí. Tady jsem to vždycky chtěla na to. Tak krásný den, vítejte u nového vlogu. Dneska je pátek 18. srpna. Vyrážíme poprvé, co jsme v Anglii a poprvé vůbec do Walesu, protože v neděli mám narozeniny já a v pondělí má narozeniny Martin, takže jsme se rozhodli, že uděláme něco, na co jen tak nezapomenem a prostě užijeme si nějaký dobrodružství. Takže vyrazili jsme, je kolik hodin? 5 hodin. A našli jsme si takový ubytování, takový domeček se zahrádkou v takový malý, úplně neznámý vesničce. Myslím si, že tam kolem asi nikdo nás ani nebude bydlet, nebo jestli tam budou jiný domy, nevím. A našli jsme si baráček se zahrádkou, protože sebou vezeme vzácný náklad. Vzácný náklad chlupatých draků, který jsem musela vzít sebou, protože jsem nechtěla na narozeniny být bez nich, takže máme v plánu tam být až do úterý ráno. Máme nějaký plány, kam se chcem podívat a myslím si, že by to mohlo být zajímavý si to natočit i třeba jenom pro sebe jako vzpomínku, protože na to vždycky ráda koukám a člověk, jak to natáčí, tak kolikrát zaznamená momenty, který by jinak zapomněl. A pak, když se na to dívám zpětně, tak si na spoustu těch věcí vzpomenu. Měli bychom tam být teda v 6:30 večer. Vyhodíme tam věci, sestavíme pupíkům klec, připravíme jim to tam a chtěli bychom se podívat někam do obchodu a nakoupit si nějaké jídlo, něco k večeři, anebo možná si vzít nějaký takeaway, to ještě nevím, to ještě uvidíme. Ale hrozně se těším, máme úplně narvaný auto, máme tam dárky a věci na dort, aby jsme ho upekli a ještě svoje normální věci a ještě pupíčí klece a všechno, takže máme docela nacpaný a jsem ráda, že máme holky sebou, protože bych bez nich vůbec nechtěla slavit narozeniny a být bez nich a prostě nechat je doma na takhle dlouho, takže z toho mám největší radost. A musím taky říct, že když jsme hledali to ubytování, tak jsme hledali přes Booking, hledali jsme přes ještě jednu stránku, přes kterou jsme si kdysi najímali takovou jako menší cottage. Nejsme úplně na Airbnb, s tom my s tím nemáme jako moc dobrý zkušenosti. Takže moc jsme se tam dívat nechtěli, ale jako z vědavosti jsme se podívali. A našli jsme tam právě to ubytování, kde budeme teď. Takže vám určitě dám do popisku videa, kdyby třeba to někoho z vás zajímalo. Ale jinak musím říct, že jsem byla hrozně překvapená z toho, kolik domů, chatiček a ubytování je tam jakoby dog friendly nebo pet friendly. Takže my jsme hledali jenom prostě pet friendly. A pamatuju si, že ještě jsme přijeli do Anglie nebo někdy před covidem, takže to bylo docela těžké najít nějaké místo, kde jako lidem nevadí zvířátka, že bylo strašně těžké potom takhle cestovat. Takže jsem ráda, že se to mění. Slyšela jsem, že se to mění v Čechách a na Slovensku. Myslím si, že když se sebou dospělí lidi můžou brát děti, tak proč by si nikdo sebou nemohl vzít morčátko, potkana, kočičku, dobře vychovanýho pejska a mělo by to být normál, protože je těžký schánět hlídání a prostě člověk chce být s nima, dokud může. Těšíš se? Já se taky těším. Tak jedem a pak vás budu updateovat, až budeme na místě. Snad za hodinku a půl. První? Ježiš, já tam nechci našlapat. Počkej, já si zuju boty. Teď jsme dorazili, akorát nás venku. Pozdravil hrozně milý pán, který mu to teda asi patří. Ježiš, to je super tady. Hele, velký gaučík. Paráda. Je, to hezký. Je, tady máme to. Posezení s krásným výhledem teda. To je moje zahradka. Je, jako měl ten skleník. Ježíš Maria, pane, tak to máte teda nádherný. To máte. Ježíš, koukej, tam kale krásně roste. Oh my god. Tak to je nádhera. Asi v noci tam budou ukrást všechno. Ježíš, takový malý schůdečky.
Je, to je super, to je krásný. Čelíčí prkno ramínka. Ježiš, to je super. Hele, no jo, ramínka. Ano, průzkumník v akci. Jo. Hezký to je, viď? Kam je hezká koupelnička. Tady je sprcháč krásný. Asi nejlepší Airbnb, kde jsme zatím kde byli, viď? A tady je teda dokonce i mapa vlastně toho Hertfordshire, kde my jsme teď. Což je moc hezký. Takže tady budeme v příštích 4 dnech prozkoumávat. A my musíme být teda někde tady, protože tady je ten Barrington, takže tady někde v té oblasti. Jinak dneska nám tady teda prší, ale podle předpovědi by celý další 4 dny mělo být hezky. Takže doufám, že přes noc se vyprší, pak budeme moci sedět tady na zahrádce, měl by tam být i grill, tamhle stoleček. Tady máme ty holky, ty jsou, ježišmarja, pozor, ty jsou celý vyplašený, víš? No jo. Takže jsme tam voda. Nemusíme se pánit, tady to šok nebyl. No, oni se bojinkujou, jsou tam schovaný, ale to bude dobrý, veď, Bibi? Chceme jít ještě někam něco nakoupit k jídlu, podívat. Dali jsme prát už hned první pračku počuraný dečky, aby nám uschly. Pojedeme teda něco ještě pokoupit a pak už se tady vybalíme a uhovíme si. Tak, jsme se vrátili asi 9:30 a vyzkoušeli jsme teda místní čínu, nebo prostě asijskou kuchyni. Co jsme si vzali teď k večeři, protože už nemáme sílu ani čas nic vařit. Dostali jsme i tady ty koláčky štěstí, tak jsem zvědavá, co tam budeme mít, já mám hrozně ráda. Takže byli jsme nakonec v Aldi a koupili jsme si takhle bagetky, protože v Aldi nemají čerstvý chleba, takže jsme si koupili tady ty čabáty. Máme tu jahody, Martin mi koupil tyhle makronky, na který se teda těším, to mám jako desert. Koupili jsme si hroznový víno, jogurty na sváču a na snídaní. Mám hrozně ráda tady ty s tou granulou a hlavně tady ten. Ten mám taky hrozně ráda. Ten je moc dobrý. Máme tu rajčátka, máme tu i nějaký věci. Když pojedeme na výlet, tak aby jsme měli něco v autě, když nás chytne hlad. A pak jsem si zákno prsky, protože mám hrozně ráda a málo kde je mají. Máme tady, to jsme si vzali, grilování. No možná to vypijem dřív. Tady ty alskaty, cidry, co dělají právě, co mají v Aldi, tak ty jsou hrozně dobrý. Jsme měli i jiný příchutě, zamilovali jsme si je. Tak jsou super. My jsme měli ale ty bez alkoholu jenom za tím ochotem. Jo, my jsme měli jenom bez alkoholu, no to je pravda. Ty jsme si taky vzali, ale vzali jsme si i tyhle a vypadá to moc dobře. A blueberry, lemonade, to je úplně jak pro mě udělaný. Jo, tady máme i bez alkoholu, máme jahoda a limetka a máme pak ještě citron. Yeah. Máme tu 2 kukuřice, které chcem na grill. Tuketu, feta, to je jasný, na salátek, banány. Máme tu nějaký masa potom na grillování. Tady ty jsem strašně dlouho neměla. Já si cereálie moc k snídani nedávám, protože mi přijde, že je jakoby celkově nezdravý a že to nezasytí, že to jakoby, že potom mám hrozně bezohlad a že většinou to je v tom strašně moc cukru a je to prostě zbytečně jakoby zbytečný jídlo. Ale je výjimka dneska, nebo je výjimka tenhle víkend. Tady máme ten druhej cidr a ten je, tady ty 2 jsou bez alkoholu, my si většinou kupujeme bez alkoholu, protože se mi zdá, že prostě nepotřebuju alkohol jako pít. Pak tady máme šunku, salámy, to má Martin a pozor, pozor, vlastně já jsem zapomenul, vzala jsem holkám bazalku, protože mají rádi bazalku. Martin si vzal pak ještě džus na snídaní, jsme si tady vzali, tady má Martin Tropical, no jet. Ano, jed, přesně tak vypadá to jako jed. Bublinková voda, protože máme v plánu na moje narosky si udělat mochita. Limetku jsme si vzali sebou z domova, hnědej cukr taky, jediný, co nás zbývá, je máta a to tam bohužel neměli, takže to musíme někde koupit asi zítra nebo uvidíme, kde se zastavíme. Takže to je jako velký nákup, bych řekla, že jsme udělali. Ale zase jakoby máme to tady na ty 4 dny. A teď už si, než půjdu dát holkám bazalku, pak si půjdu dát sprchu, půjdu se odlíčit. Dáme si to jídlo a pak půjdeme spát a pustíme si Jurský park. Holky, myslíte, že vás nelákám na dobrotu? Ty seš teda. Jo, že napad, bebinko. Koukej na to. Krásně dlabe.
Je klasná, co jsi přiblížila úplně. Budu mít nějaké štěstí a všechny mé problémy zmizí. Když ti tam dávají jenom pozitivní ty předpovědi. Tam máš ty. Nevím. Jo. Tak, krásné dobré první ráno. Tam sice prší a zatáhlo se, ale mělo by přestat. A mělo by se vyjasnit a zítra už by mělo být úplně hezky, takže doufám, že tentokrát předpověď nelže a opravdu to tak bude. Snad bude večer hezky, abychom si něco ugrilovali, no. Profešandy. Tady koky. No, a ty máš tady koky. Tak. Tady jsem si chtěla dát snídaní, ale protože tam teď prší, tak se nasnídáme vevnitř. Každopádně bych řekla, že za denního světla je to tu ještě hezčí než večer, když jsme přijeli, viď? Martin už tady nachystal snídaní. Tak ještě jednou dobré ráno. Dneska máme sobotu ráno. Je asi 10:30. Domluvili jsme se včera nakonec na tom, že my jsme totiž chtěli domů za cidru. Takže to je v podstatě takový asi jediný alkohol, který já piju, nebo který si občas dám. A Martina to taky zajímá. A chtěla jsem zase já ještě na jednu, to prostě mansion z 18. století, který máme hned tady kousek. A protože už jsme členové National Trustu, tak to tam máme i zadarmo a podle fotek se mi to moc líbilo. Takže jsme si řekli, že zkusíme nějak stihnout obojí. Dívala jsem se včera na recenze a obojí má dobrý recenze. Že jsme se rozhodli, že zajedeme nejdřív do toho muzea Cidru. Nějaká paní tam psala, že to měli asi na 2 hodiny, což se mi zdá hodně, ale vůbec nevím, jak je to veliký. Takže se tam jedem podívat, protože si myslím, že to bude, nebo že to je docela zajímavý místo, co vidět. Pak chceme zkusit přejet na tu Barrington Hall, zkusit se podívat tam, pokud už bychom nestihli, tam jsou i zahrady, tak pokud už bychom nestihli zahrady, tak aspoň dovnitř do toho mansionu se podívat. Vidíme, co stihnem, ale teď míříme do toho muzea Cidru, tak jsem zvědavá, jaký to bude. Doufám, že se tam může natáčet a fotit. Dneska ladíme. Martin si vzal červenou košili, červený vlasy, červeno-růžový šaty a červený brýle. Takovou hrtěnku trošku do červena. Natočila jsem tě, jak děláš, že si myješ ruce. To jsem já a moji kotníci, moje stády. Co to hlásí? Je to úplně super, protože tady nikdo není, jsme tu sami, akorát s náma přišly nějaký 2 paní a ty se někde ztratily už dávno, takže jsme tady úplně sami a to muzeum je fakt strašně moc krásný. Tohle všechno dali dohromady prostě nějaký lidi, kteří byli nadšenci jako do toho Cidru a jsou tady prostě celosvětový nějaký nástroje, co dřív používali a věci, které by se jinak nedochovaly, což mi přijde úplně skvělý. A je to tady fakt hezký, ty si tady třeba tak a ty lahve, to je hezký. Fakt je to super, když tady budete, zajděte si. Je tu klid, žádný lidi, že nic nevidíte, fakt super. Thank you.
My jsme teda s Martinem oba překvapený, kolik zajímavostí se dá zjistit nebo přečíst si o cidru a o výrobě cidru a o historii. Přesto jsem myslela, že to bude jenom nějaký prostě malý muzeum, kde bude pár informací o tom, jak se cidr vyrábí, ale fakt je to hrozně zajímavý. Na co všechno ty lidi nepřišli a tak. To jsou soudečky. Kolik morčat by se do nich asi vešlo. Tak to muzeum toho cidru bylo úplně skvělý, super, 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 strašně jsme si to užili. Potom jak jsme odcházeli, tak už tam bylo víc lidí, než když jsme přišli, ale bylo to fakt hrozně fajn. Na konci jsme pak dostali ještě i ochutnávky nějakých cidrů, takže i na základě toho jsme si pak nějaký koupili a ještě jablečný juice. A myslím, že tam měli nejlepší cidra, jaký jsem kdy měla, jako normálně si občas kupuju cidry v obchodě a tak. Ale tohle budou asi prostě nějaký jako echt cidry a fakt to chutnalo líp, než si nějaký koupím v obchodě, nebo chutnalo ti to taky líp, no, jinak, to, že jo? My jsme tam měli jakoby různý druhy a pak ještě i z hrušek vlastně, kterýmu se říká pery, takže to jsme ochutnali a bylo to strašně fajn a super. Teď je za 10:01. Chystáme se zpátky a měli bychom to v pohodě stihnout na ten Barrington Hall. Jediná nevýhoda je, že je teď celé město totálně zasekaný a rozestavený, takže místo 25 minut, co to má trvat, tak to bude trvat asi 40. Takže to musíme celý objet, aby jsme nemuseli prostě tady stát v koloně v tom městě. Ale myslím si, že máme čas, protože tam zavírají až v 5, takže i kdybychom přijeli ve 2, tak máme 3 hoďky a to si myslím, že tam určitě se podíváme. Takže mám radost, že jsme to oba dvoje stihli a jdeme na další zastávku. Tady našel někdo svoji místnost. Můžeme nějakou vzít a odvízt jít do kupíčku. Tak už máme půl pátý. To jo, půl pátý. Bylo to moc hezký, hlavně mě se to líbilo. Pro Martina to byla nuda, protože jsme byli dlouho vevnitř. Bylo to teda vevnitř mnohem větší, než jsem čekala. Bylo tam hodně krásných pokojů a hlavně tam měli úplně nádherný šaty. Užila jsem si to, bylo to hrozně fajn a nemyslím si ani, že tam bylo tolik lidí, kolik většinou bývá. A teď jedeme něco pokoupit ještě do Morrisonu, protože včera v té Aldi nebo v Astě, nebo kde jsme to byli, tak tam neměli všechno, co jsme potřebovali, ale něco jsme zapomněli, takže jdeme koupit ještě nějaké věci, co budeme potřebovat, protože dneska chceme péct dort, protože když máme s Martinem narozeniny jakoby den po sobě, tak nemá smysl prostě mít dva dorty, nebo kupovat dva dorty, nebo péct dva dorty, takže většinou se vždycky nějak domluvíme a
buď třeba já upeču něco jiného než Martin, nebo Martin prostě mi to řekne dopředu a používáme to jako na oboje narozeniny, protože my jsme to ani nesnědli. Takže letos jsme se rozhodli, nebo Martin se rozhodl a já jsem to velice ráda schválila, že upečem mrkvový dort, který je jeden z mých nejoblíbenějších. A chybí nám k tomu pistácie, který dáváme potom nahoru, takže teď jsem koupit tohle. A pak ještě nějaký další věc. No, je hezky, příjemně venku, takže máme v plánu si sednout ven potom a udělat si večer právě na tom grilu, když už ho to máme, tak ho zkoušíme. Jo, ty dostaneš, ty si zasloužíš. Ty taky dostaneš, podívej takovou velikou bazálku. Tak tam, kde jsme dneska byli, tak to máme hned tady naproti toho bydlení. Chceš tam dát to přiblížit? Já to zkusím, tady takhle. A jde to tam trošku vidět. Ty jo, koukej. To má, ježiš, to bude hrozná kvalita. To máme přesně tady prostě naproti nám. Ne, ty vždycky ujedeš. No prostě je to přímo tamhle. Tam, kde jsme dneska byli, tak to máme přímo, ten vchod je přímo naproti nám, což je hustý, tyjo. Nejdůležitější práce je očistit ty činky. Tak dort se už peče, Martin šel rozpálit grill na večeři a zrovna tam šel pán, který jsme ubytovaný a dal nám ze zahrádky takhle kukuřici, tak to jsem málem odpadla. To je tak krásný gesto a navíc miluju kukuřici, jsem zrovna na ní koukala, že jí tam mají a říkala jsem si, že jim závidím. Tak to je od něj strašně hezký. Ale chtěla jsem vám ještě ukázat, jak jsme byli dneska v tom muzeu toho cidru a co jsme si tam koupili. Tak tohle zrovna není cidr, to je jablečná šťáva čerstvá, tady prostě z Hertfordshire. Takže to se těšíme. Jsme si tam koupili tady taky hertfordshireský cidr, který jsme i ochutnávali, akorát, že jsme měli dry a ne sweet, tak my jsme si koupili sweet, protože máme radši sladký. A má to dokonce i tady tu Great Taste značku, nálepku a můžu říct, že kdykoliv vidím tuhletu nálepku. A myslím, že to je i v Čechách, že to mívají, že ty produkty jsou fakt výborný a ještě asi se mi nikdy nestalo, že bych koupila něco s tou nálepkou a nechutnalo mi to, takže doporučuju. A takže to jsme si koupili, pak jsme si koupili jeden perry, jak oni říkají vlastně cidru, který je z hrušek. Ten jsme taky ochutnávali a tenhle byl hrozně dobrý. Je to mix vlastně nějakých těch klasicky jedlých hrušek a hrušek nějakých na ten cidr z hrušek, takže ten nám moc chutnal, ten byl výborný. No a pak jsme si koupili ještě, protože my nepijeme s Martinem víno klasicky nebo šampus nebo prostě cokoliv úplně, Martin vůbec a já, jestli jednou za dva roky si dám, tak je to hodně. Tak jsme si koupili tohle Apple Fresco, schováme si to na Silvestra a dáme si to místo šampaňského na Silvestra, si tím přiťukne, myslím si, že to bude dobrý a víc takový jakoby ovocný, tak se na to těším. Tak, Martin už grilluje, teď jsem mu přinesla ještě zeleninku a utěrku. Šéf na grilu! Chceš hodit luk na to? Jo, natočíš to? Sleduju tě ze všech stran. Co? Sleduju tě ze všech stran.